že? Co máš spuštěné? Někde akustický spínač. Aha. Ty blinkry neblikají nebo zůstane vyset blink. Aha. Kurňa. Dobré, až tam dojeď k tomu. Jedno, druhé, třetí, čtvrté. Dobré, položky, kurča. Zdáčky jsou? Zdejma? Zdejmička Váry? Zdejmu Zdejmička Váry, vole. No tady je ještě. Franta, co zůstávat? Žubu, máš, nemáš. Co tady? Nevím. Katoviště z Děchovy, já si se jenom tak zvědě podívám. To je asi na tým. Jedem. To je asi na tom, jak je... Katoviště Vlčno. No, to je. Hoří tráva přes 100 metrů k restauraci Koliba a cestou nahoru. No, no to tak je jak je motocross. No, jak je motocross, no. Ty vás se počí. Revers 890, to je ještě 891, mě slyšíš příjem? Revers 892, DPS 892. Sedaj. Revers 892, DPS 892, příjem. 892, Děkov. Yeah, yeah.
jsme byli rychlo. Ale my jsme byli taky rychlo. A přijeli lesní speciál. No, to určitě. Lesní speciál už jel, to 48. Tak, my jsme dojeli malou Tatru. Jde to vidět, jde si? Není nic, to už. To je až za Němce. Od lesí. Jde? Zdravá? Zde 8, 9, 11, 11.